co mám vyřídit soudruhovi Drápalovi? Já mu to řeknu sám. Prosím. A taky mu vyřiďte, ať se tady moc neukazuje. Že by mu mohlo spadnout účko na kuří oko. To se mnou mluvíte. Já řídil stavby, když vy jste ještě nebyl na světě. A už jsou ty vaše stavby dostavěny? Už mi sem nikoho nepouštějte.